Ahoj děti, podíváme se na stranu 25, na úvodní žlutý rámeček. Co zde vidíme? Vidíme zde písemné sčítání, písemné odčítání. Sčítáme tady, nebo spíš přičítáme dvojciferné číslo a vidím, že přecházíme přes celé stovky. Pojďme se podívat na video, na video a přesně podrobně si to popsat ten příklad. Tak první příklad. 582 plus 97. Od jednotek ze zadu a ze spoda nahoru říkáme plus. Tak, sečteme jednotky. 7 plus 2 rovná se 9. Napíšeme devítku. Ano. Pokračujeme dál. Sečteme desítky. 9 plus 8, rovná se 17, pozor, napíšeme pouze sedmičku, jedničku připočteme k vyššímu řádu. Sečteme stovky, jednička plus 5, rovná se 6, napíšeme šestku a máme zde výsledek. Příkladu 582 plus 97, rovná se 679. Tak to bylo sčítání a teď to odčítání. Příklad 426 minus, tam znamenko musí být, 42, všechno pěkně pod sebou. Zase začneme ze spoda nahoru a od jednotek. Odečneme jednotky. 2 a kolik je 6 a 4? Zapíšeme, napíšeme čtyřku, Tak, pokračujeme desítkama, odečteme desítky. Čtyři a kolik je dvě nejde, takže si půjčím desítku. Čtyři a kolik je dvanáct, a to už jde a osm. Osmičku napíšu a teď tady jsem vrátil tu desítku, jedničku, k vyššímu řádu. Jedna a kolik je čtyři a tři. Tak a máme zde výsledek. 426 minus 42 rovná se 384. Tak závěrečný přehled a jdeme na první cvičení. Tak. Přečteme si zadání, vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Na to bych mohl zapomenout, tak si raději s výrazním zakroužkuji. Tak a začnu prvním příkladem na písemné sčítání ze spoda nahoru plus od jednotek. 5 plus 2 rovná se 7, sedm, sedmičku zapíšu pěkně do sloupečku. 9 plus 6 rovná se 15, pětku napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu 1 plus 6 rovná se 7. Teď tu zkoušku. Tak 700 57, to jsem vypočítal. A zkouška ke sčítání je odčítání z minus 95. Devítku pod desítky, pět. Takhle pěkně pod jednotky. Pravítko už přiskočilo tam, kam, kde má být. A počítáme, soustředíme se. Je to odčítání a kolik je? 5 a kolik je 7 a 2. 9 a kolik je 5 nejde, půjčuji si. 9 a kolik je 15, to už jde, to je 6. Půjčil jsem si, musím vrátit k vyššímu řádu 1, a kolik je 7 a 6. 662, 662, takže tento příklad byl skoro na 100% dobře vypočítán, vlastně na 100%. Pokračuji tentokrát na odčítání. Takže znova. Ze spoda nahoru, a kolik je? 4, a kolik je 6 a 2? 4, a kolik je 1, nejde. 4, a kolik je 11? Půjčil jsem si jedničku, takže to je 7. Půjčím, vrátím. 1, a kolik je 7 a 6. Zkouška na odčítání je sčítání 672 plus, znamenko se nepíše, 44, tak pravítko, tentokrát ho potřebujeme tady, potrhneme a jdeme. Jo, sčítání, plus ze spoda nahoru, 4 plus 2, 6, 4 plus 7, 11, jedničku napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 6 rovná se 7. Tato dvě čísla jsou stejná, takže tohle by mělo být dobře. Chápete? Já si myslím, že bychom si ještě mohli dát jednu dvojici příkladů. Takže ještě jednou na písemné sčítání. 3 plus 4 rovná se 7, 6 plus 9 rovná se 15, jedničku připočtu, 1 plus 3 rovná se 4, zkouška 400, 57 minus 63. Potrhneme a počítáme odčítání 3. A kolik je 7 a 4, 6 a kolik je 5, ne. 6 a kolik je 15 a 9. Vracím 1 a kolik je 4 a 3. 394, ano. Takže tohle by mělo být taky dobře. Teď už počítám trošku rychle nevadí. Tak, ještě ukázka příkladu na očítání. Tak 7 a kolik je 9 a 2. 7 a kolik je 3 nejde a 13, 6. Vracím 1 a kolik je 9, 8. Zkouška na odčít, k odčítání je sčítání 682 plus 77. Zase pravítko, od ruky to nedělejte. To nevypadá potom hezky. Sčítání odspoda nahoru: 7 plus 2, 9, 7 plus 6, 13, trojku napíš, jedničku připočtu, 1 plus 8 rovná se 9. Souhlasí, souhlasí pro jistotu. Ještě zkontrolujeme. Tak. Objeví se to, ano, až teď. Dobře, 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 dobře. Tak jsou tady ještě další příklady, pokud tomu nerozumíme, ještě si to. Třeba puste to video jednou a nebo se, si procvičujte další příklady. Tohle je hodně důležité, tohle byste měli zvládnout, takže v tom nebudete dělat chyby.